Vítám vás u sledování prvního letošního zpravodajství televize Odra. Dnes jsme si pro vás připravili přehled těch nejdůležitějších a nejzajímavějších reportáží minulého roku. Pohodlně se usaďte, právě začínáme. Třetího ledna zahájilo svůj provoz nové odloučené pracoviště mateřské školy Studénka. Po přestěhování speciální školy Slunečnice se pro maminky s dětmi uvolnily prostory v bývalé budově školy na ulici Tovární. V našem městě je to už sedmé místo, kde mohou děti chodit na předškolní výchovu. V pátek 13. ledna přesně ve 14 hodin se otevřely dveře volebních místností po celé republice. Češi tak poprvé v historii šli dát hlas kandidátovi, kterého by v příštích 5 letech rádi viděli v čele státu. Svého favorita volili i občané Studénky. Městský úřad hned ze začátku roku slavil úspěch, získal totiž cenu hejtmana Moravskoslezského kraje, tentokrát za společenskou odpovědnost. I v roce 2013 proběhlo v Dělnickém domě vyhlášení úspěšných občanů a osobností města Studénky. Nominováni byli v kategoriích kultura, sport, školství, kolektiv a zvláštní ocenění za významný počin. Osobností města se in memoriam stal jeden ze zakladatelů tamburašského orchestru brač Richard Gelnar. Město získalo dotace na demolici obecního domu, rekonstrukci přednádraží a úpravu školky na ulici Poštovní. Celková částka dotací na všechny tři projekty byla více jak 40 milionů korun. Policie České republiky každoročně uděluje ceny nejlepším policistům na území Novojičínska. V loni se jedním z oceněných stal i studeňák Petr Chýlek. Předávání proběhlo 14. února na Městském úřadě v Novém Jičíně. Na 9. národní konferenci kvality ve veřejné správě v Brně byly 19. února slavnostně předány ceny Ministerstva vnitra za kvalitu a inovaci ve veřejné správě za rok 2012. Ocenění si do Studénky přivezl i náš městský úřad. Studénkou otřásl případ zpronevěry. Z městských organizací Sport a kultura Studénka a sportovní areály Studénka odcizil bývalý ředitel několik milionů korun. Případ dosud není uzavřen. V Dělnickém domě proběhl v sobotu 2. března druhý ročník soutěže Majoretek Studenecká hůlka. Od 9 hodin se ve velkém sále představilo před odbornou porotou více jak 170 dětí. Ve Studénce přibyly krádeže. Za první dva měsíce řešili policisté ve Studénce celkem 42 případů odcizení. Zloději kradli na mnoha místech, na zahrádkách, v garážích, obchodech i na hřbitovech. Poškození odcizení majetku často ani nenahlásili. Obyvatelé Studénky 1 podali žádost o omezení provozu nákladních vozidel po ulici 2. května. Iniciátoři se koncem března sešli na městském úřadě s vedením Studénky. Pod žádost se podepsalo zhruba 140 obyvatel. V Dělnickém domě proběhl charitativní zumbaton. 80 žen a dva muži přišli podpořit sbírku na léky rakoviny prsu. Celkový výtěžek z akce, který pořadatelé věnovali na léčbu této smrtelné nemoci, byl více jak 18,5 tisíce korun. V minulém roce přibyly v našem městě černé skládky. Lidé bezohledně vyhazovali odpadky a nepotřebné věci tam, kde rozhodně nepatří, místo aby využili kontejnery nebo sběrné dvory. Městští policisté museli řešit několik takovýchto případů. Do Studénky zavítali herci divadla Radka Brzobohatého s představením Vyhazovači. Diváci tak mohli vidět známé tváře. V inscenaci se představili Ondřej Brzobohatý, Ernesto Čekan, Petr Wagner a Vojtěch Hájek. Základní škola Tomáše Garrigua Masaryka oslavila v roce 2013 85 let od svého založení. V rámci oslav si učitelé a žáci připravili pro veřejnost kulturní kaleidoskop. V Dělnickém domě tak mohli diváci během zábavného odpoledne vidět nejrůznější scénky, zpěv a tanec. Na 1. máje připravili členové žákovského parlamentu best akci pro veřejnost na zámecké zahradě. Pro návštěvníky byly připraveny nejrůznější soutěže i komentovaná prohlídka zámku. Dobrovolné vstupné bylo využito na obnovu zámeckého areálu. Studénku zasáhla 8. května blesková povodeň. Silný déšť zvedl během 2 hodin radikálně hladinu Butovického potoka a voda zaplavila přilehlé domy i benzinovou stanici. Povodeň napáchala ve Studénce několika milionové škody. Voda se k domům dostala i z dálnice. Povodeň se naštěstí obešla bez ztrát na životech. Studénecký tamburešský orchestr Brač odjel v květnu do Srbska. Tam se zúčastnil mezinárodního festivalu v městě Úžice.
Soukromá umělecká škola Muzikale oslavila v květnu 20 let. V roce 1993 ji založili manželé Sněhotovi. V rámci oslav si žáci všech hudebních oborů připravili pod vedením svých učitelů opravdu pestrá vystoupení. Na závěr nechybělo ani malé divadelní představení. Zástupci ze Studénky přijali pozvání do partnerského města Dombrova Gornicha. Za utužováním dosud dobrých vztahů vyrazili do Polska začátkem června. Na delegáty ze Studénky čekal čtyřdenní program plný sportovních aktivit a kultury. Ve Studénce přibyli během června krádeže aut. Tentokrát zloději odcizili několik vozidel značky Škoda Octavia. Po odcizení byla auta většinou rozebrána na náhradní díly. Tamburaši v červnu oslavili 100 let od svého založení. Vyvrcholením byl gala večer v Dělnickém domě, během kterého se mimo studeneckých tamburašů představil taky tamburašský soubor z Prahy. Oslavy pokračovaly i po zbytek roku. I v roce 2013 proběhl ve Studénce další den města. Tentokrát se přesunul z náměstí na letní stadion. Na návštěvníky čekal během odpoledne bohatý program. Na pódiu vystoupili studenečtí tamburaši Klam Albertík a na závěr známá slovenská skupina No Name. Oslavy poté pokračovaly v klubu Peklo, kde se představilo několik kapel. V polovině prázdnin začaly práce na rekonstrukci mateřské školy na ulici Poštovní. Na několik měsíců se museli vystěhovat děti z mateřinky i základní umělecká škola Muzikále do náhradních prostor. Srpna začaly opravy střechy zimního stadionu. Kvůli havarijnímu stavu krytiny musely být odloženy i některé přípravné zápasy a tréninky hokejistů. Paraolympijský stolní tenista Daniel Horut přivezl z mistrovství světa v Tajsku stříbrnou a zlatou medaili. Letos pojede na mistrovství světa do Pekingu. Přes 500 lidí navštívilo den otevřených dveří v kovárně bývalé Vagónky. Kovárna slavila 55 let svého fungování. Hostem DJ Paula Daktra byla v září populární zpěvačka Ivone Přenosilová. Ta Studénku navštívila poprvé. Jubilejní 20. ročník obranářského speciálu proběhl ve výcvikovém areálu Radar. 14 psovodů soutěžilo v nejrůznějších disciplínách. Na konci září spotřební družstvo Jednota uzavřelo jedinou prodejnu s potravinami v Nové Horce. Necelých 300 obyvatel musí za nákupy dojíždět do Studénky nebo okolních obcí. V pátek 11. října pokřtila domácí kapela Below the Mark své nové CD s názvem Dam a oslavila tímto 5 let svého fungování. 10. října došlo ke spuštění nového řečiště Bílovky. Povodí Odry tak navrátilo Bílovku zpět do jejího původního koryta, kde tekla ještě zhruba před 50 lety. Svou knihu Královské námluvy ve Studénce pokřtila známá spisovatelka Jaroslava Černá. Od roku 2006, kdy vydala svou první knihu, napsala už desítku publikací. Nová a bezpečnější železniční stanice ve Studénce byla otevřena na konci října. Cestující tak nově a pohodlněji mohou přestupovat na autobusové spoje a využívat úschovny kol. Na začátku listopadu proběhlo cvičení integrovaného záchranného systému na únik Čpavku. Nácviku se zúčastnili i dobrovolní hasiči a zaměstnanci Sport a kultura Studénka. Naše televize se zúčastnila mezinárodní televizní soutěže Kafka, na které získala 2. místo ve zpravodajství a 3. místo v kategorii dokument. Vybavení jako dýchací přístroje nebo digitální radiostanice za více jak 170 tisíc korun získala jednotka sboru dobrovolných hasičů Studénky od Moravskoslezského kraje. První letošní setkání partnerů v rámci projektu Comenius proběhlo na základní škole Sjednocení. Delegace ze Slovenska a Itálie se seznámily s naším městem a společně se všemi partnery se dohodly, jak bude dále spolupráce probíhat. V Dělnickém domě proběhl 22. listopadu první benefiční country bál. Výtěžek z akce byl věnován na podporu aktivit na Jarošově statku. Velký úspěch zaznamenalo naše město ve třídění odpadu v soutěži o keramickou popelnici. V kategorii Skokan roku Studénka obsadila 3. místo s nárůstem 24% vytříděného odpadu oproti roku 2012. V prosinci proběhlo slavnostní ukončení rekonstrukce jednokolejové tratě mezi Studénkou a Sedlnicemi. Na zkapacitněném úseku došlo ke zvýšení rychlosti na 100 km/h.
Na mateřské školce byly pozastaveny stavební práce z důvodu špatné statiky budovy. Pokud se městu podaří získat potřebné finanční prostředky, stavba bude pokračovat zase letos na jaře. Mladý a nadějný Tobiáš Hanzelka získal druhé místo v celorepublikové výtvarné soutěži Poznej kvalitu, vyhraj kvalitu. Jde tak ve šlépějích svého otce malíře Davida Hanzelky. Ještě předtím, než se s vámi rozloučím, mám pro vás pozvánku na dětský maškarní ples, který proběhne v Dělnickém domě v sobotu 18. ledna. Tentokrát se karneval ponese v duchu čarování a žonglování. Všechny děti i rodiče jsou srdečně zváni. Ode mě je to pro tuto chvíli vše. Přeji vám úspěšný rok 2014 a těším se s vámi na viděnou zase příště.